Potřebujete se vzdělávat v rámci nového systému dalšího vzdělávání advokátů? Máme pro vás ideální řešení. Nemusíte se vůbec trápit s termíny a dostupností klasických prezenčních seminářů. Naše online semináře vám umožní studovat, kdy chcete a co chcete. Jednoduše pak jen složíte online test a získáte ihned odpovídající počet platných kreditů pro Českou advokátní komoru, stejně jako tomu je při osobní účasti na prezenčním semináři. Není snadnější a příjemnější cesty, jak uspět v nově zaváděném systému DVA.